Ahoj, já vám vítám u nový kebekový zákon. Umej, Amerike dá koni, Evropke dá koni, Adíke dá koni, Album. Amerike dá koni, Adíke dá koni, Evropke dá koni, Adíke dá koni. Kebekové dá koni. Pek, kebekové dá koni, kebekové dá koni, kedum kebekové dá koni, okum. A ke máme kevekové dákoní debehu. Debáky díl. Nebudeme oko mluvit a půjdeme na chovole. Ve Frankii je poroky dákone jedí aukem be aukou kekru. A kake peváde jakékoliv dádi denní. Které je kopne indefikovak a didiki dopedu. Ona a didiki dopedu námi píkom mno rihokni radaru nebo kamer. Ko je na píku kam dá konvoje? Kokej. Fokení vlastní budou leký a kako inkonkekuje nekedávní na mnodemí vepojení arabské emiráke va mude kopujíková divo. Já kurva? Po jaký vakam dá bio? U nekeri lake panelku je po roky dákone kodi pouliki jen panky palavka ki bikina. Podobnako keba na Malorke býva formou pokuky. Oni ako dají pokuky, kam jde palavka. Aký ho do píky? Na Filipína je porokadeo mihni obkana Piriki dakádan. Na Filipínách ke nemůže rodejík. Já nevím, koko mu dík, jako na omnoky. Vatikánu je rovok, možný pokud je důvod opravdování. Jaký do pítě důvokou? Pokud dovedu a jebané, vole. Vo Kanade koki edikuje dákon pole kereo muky by kada pácha pihnika var. Rádiu Kanaka. Ja mi chekaj ke dákoni aj nako venku. Díka mi napíke naky kolobáky dojej uvaka ke kakový dákon. Povinné ký. Kandi, meli byste vedete, kde nevypáky zapomíná na narozeniny vybílíky, jako koky pohládáno da kriminální kin. Já zapomenu, kam je kurva jako dávdou. Jim jebe. Kajko by úplně kení. Dákon debe, doufám, že vám líbilo, dejte like, odbe, já vám dám dálky dákon do popisku. Můj kadra mi nezapomenu. A uvidíme se u dalšího videa. Ahoj.